Co si o tomto myslíte? Děláte si chcivělu tykáme, jo, prosím. No, prosím, možná si budeme tykat, jsme neformální. Takže Vladimíre, co na to říkáš? Tady je důležité si položit vůbec otázku, zdali taková ta kultura je to ten odraz takového to napětí ducha v době, ta úroveň toho napětí ducha a potřeba té kultury nikoli jako jenom pobavení, ale já si myslím, že kultura by také měla člověka pobavit. Co by to bylo za kulturu, která by nás sice duchovně obohatila a pak jsme si šli hodit mašty. Jako takhle to taky nejde, prosím vás. Ale jde o to, že nevím, jestli ta kultura tady je opravdu tak hýčkána, přestože neustále o tom hovoříme, že jsme, já nevím, konzervatoří Evropy a všeho možného. Čeho muzikant? No ale jestli je tomu tak opravdu. Víte, já když jsem jezdil do Ústavu hudebního dramatu, který je v Turnau u Bayreuthu, to je jediný a velký ústav hudebního dramatu v Německu, kde se ženete ale úplně všechno od roku, já nevím, 1600, co se kde šustlo, až do věcí, které vznikaly před 3 nedělemi. Tak jsem tam zašel taky do hospody to je velký renesanční zámek v malém městečku. Tam byla taková dřevařská hospoda. A té hospodě měli na zdi normálně taky Johanna Wolfganga Goethe. A jakož je to blízko Bayreuthu, tak tam měli Richarda Wagnera, to je jasný. No a teď tam byli dřevaři, takový dřevaři, který normálně tam mastili karty, protože je to takový Teichneck, Kulmbach, to je slavný pivovar a tak dále. A je to taková dřevařská hornatina jmenuje se to Franky, ten kraj, vlastně Německa. A já jsem se ptal těch dřevařů, máte tady je Goethe? A oni říkají, já, Goethe. Ale i z toho vlastně bylo strašlivě cítit, že netýkali, no co, kdo to sem dal, co to je tady, proč sem nedali třeba nějakýho hokejistu. A bylo to takový jako, že oni toho Goethe určitě nečetli, nebo nečtou, nevypadali na to. Ale ví, že je to součást jejich a že udělal dobré dílo a není důvodu, jak si říkat, proč tady není náhodou hokejista. To už je jenom takovejhle tenhle ten základní přístup. Když už jsem tedy zabloudil do Německa, tak bych řekl další věc, která ta kultura taky s tím souvisí. Německý sochař, a on je otázka, jak dalece byl sochař, ale spíš takový vlastně guru, který ovlivnil to umění 20. století hodně. Josef Beuys má jeden výrok, který praví, kunst rovná se kapitál. A ono na tom taky něco je. Když si vezmeme, tak když skutečně to umění jako samo o sobě nepotřebují lidi, jako třeba housky, nebo něco, co potřebují k jídlu. Beethoven, kdyby se nedali dohromady kníže Lobkovic, Rabětinský, arcivévoda Rudolf, kníže Lichnowský, s tím, že mu budou vyplácet pravidelnou rentu, tak by si s těma symfoniema taky nevydělal, už v tom období, kdy byl hlupý, ani na housku a musel by drnkat někde na citeru v Prátru. Jo. A protože kdo potřebuje symfonii? Chcete symfonii? Potřebujete symfonii domů? Nepotřebujete. Housku potřebujete. Jo, ale takhle to nemůžeme samozřejmě stavět. Jako když se pak budeme ptát, jaká byla doba, my asi, když nebudeme politologové, neodpovíme rovnou, kdo byl třeba ministrem financí v dobách, kdy Beethoven dělal v dobách kolem roku 1807, ale budeme vědět, že Beethoven tou dobou vlastně míří, já nevím, nějaké 7., 8. symfonii, která bude výrazem té doby. A nakonec, když někdo někoho sem přivede i obchodního partnera, co mu ukazuje? Ukáže mu Karlštejn, anebo mu ukáže nějakou plichtu, jak získal nějaký pozemek levně.
Jo? Ono je to jednoduché, aby na něm, myslím, udělal dojem, takhle mám na mysli. Čili ona ta úroveň kultury s tím souvisí. Já když jsem byl kdysi v Bregenz, což je malé městečko, tak tam je velký operní festival Festspiele. Lidé znají poměrně takový ten, jak tam je na pontonech na Bodanském jezeře a dělají se tam opery. Což je moc hezký, ale to je taková lidová zábava. Protože na těch pontonech opravdu hrajou to divadlo, jenže to má slabinu, to už se neříká, že všechny kachny z Bodamského jezera vidí světla a sjedou se, takže před koncem opery je pod těmi pontony asi 10 000 kachen, který vydávají takovej rik, že neslyšíte vlastního slova. To je taky jedna věc, jako, jo, bregenský Festspiele, ale krom toho je tam normální divadlo, které má jak velkou scénu, tak malou scénu a tam mají velmi zajímavou a velmi dobrou dramaturgii. Nakonec tam provedli i první nově objevenou verzi řeckých paší Bohuslava Martinů. A kromě toho, což je opravdu evropský festival, a městečko je malinké, to je velké jak Zdice, je tam třeba Kunsthalle, kde jsou výstavy a tam jsou výstavy, že také v Praze, co bychom za to dali. Když jsem tam přijel, tak to zrovna končil třeba Roy Lichtenstein a začínal Serra, sochař a tak dále. A já jsem se ptal toho Davida Pautního, což je režisér, který i tady v Čechách působil, dělal pár věcí a mimochodem v Oxfordu, když byl studentem, tak tam udělal jako se svými spolužáky celý smetanovský cyklus. A také se pustil do Janáčka, což je, myslím, dobrá služba pro Čechy. Nemusel, ale bavilo ho to a baví ho to do dneška. Bude dělat libušky pro to, což může být velmi zajímavý. Tak Dave Pontný říkal, že celý tento festival je financován z odpisu zdaní rakouských heren a kasín. Když já si představím, že tady jsme na prvním místě v počtu hracích automatů. Ano, máme tady 90, v Německu jsou tuším 2, ty kasína. To je krásný. Ano, a spíš jde o to, jestli by se nemělo říkat Čechy ne konzervatoř Evropy, ale Čechy hern Evropy. Ano, máme k tomu našlápnuto. Dobrá, tak tedy zatímco tam to jde z toho výnosu, tak u nás se to vrací takzvaně do nadací, jenže nadaci má pochopitelně někdo velmi blízký zase majiteli, takže to je takový jenom kruh malý, takový malé kolečko. Čili do té kultury pochopitelně nepřijde příliš mnoho z tohoto. Svého času jsem se hodně bavil s doktorkou Jaroslavou Mozrovou, dej jí pánbůh nebe, která bezesporu byla vysoce kultivovanou, nesmírně kultivovanou ženou překladatelka, to byla lékařka a tak dále. A ona říkala, že xkrát se snažili prosadit zákon vůbec o odpisu zdaní na kulturu. A vždycky, když to tedy předložili, tak jim to ministr financí, nebudu ho jmenovat, aby zase neměl pocit, že musí emigrovat, jim to zamáznul, protože říkal, že nejdřív vybudeme ekonomii a hospodářství a pak vybudujeme kulturu. Ale kultura to není záležitost, že teď si dáme závazek a vybudujeme ji. A navíc všechno se provazuje a všechno musí být kulturní. To znamená mít ten rozměr, že to není jenom schéma, systém s koeficienty, ale musí to mít ten rozměr, proč to vlastně je a k čemu to má sloužit. No takže takhle to vlastně bylo, takže jsme pořád s tou kulturou tak trošku na štíru a mnohdy si říkám, že už nemusíme být v ilegalitě a dělat fůru věcí své pomocí, že přece jenom jak si ta evropská integrace tady je, kde to třeba končí, protože jestli také o tom nevíme, že o tom můžeme tady žádat. Já třeba ode mě objednal Plzeň kulturní město Evropy, chtělo skladbu pro bas, bariton a orchestr. Tak jsem si říkal, že je to dobrý formát, zase pro něco takového většího, aby měl klid chvíli. A tak jsem říkal, že bych asi udělal druhou symfonii, že je čas volná.
přece jenom tak symfonie se nedělají každý den, je to opravdu penzum, jak víte, taková ta novodobá meta je těch 9, ale to je někdy hodně. Takže přece jenom tak myslím, že mám tak věk na tu druhou asi. A S náma budeš ještě dlouho teda? no tak já si nechci vystřílet patrony. Ale jde o to, že téma nazrál a moc se mi líbilo pro ten formát a asi by mě nepochválili za to v Rusku, protože nemají rádi takové ty svoje, neradi to přiznávají, ale mě bylo to úžasný téma. Monology námořníků ponorky Kursk. Ale to máte v nejrůznější rovině, v rovině grotesky, v rovině šílenství, v rovině, je to neuvěřitelně bohaté a vrstevnaté. No i zajásali tedy v Plzni, ale pak se strašně divili, že bohužel já nemám někde rafinérii nebo jinou podobnou společnost, abych si mohl dovolit půl roku jenom do večera něco takového dělat. A navíc Evropské město kultury a ta dotace na to Evropské město nebude malá. No, takže nakonec tedy zjistili, že to snad není hanba, že by člověk půl roku něco dělal. Ale pak to ztroskotalo na tom, že neměli asi 20 000 na rozepisovače, no. Takže takhle vypadá Evropské město. Na Evropských městech dává půlmiliardová dotace. Jo. To se pak natřou lavičky v parku, pozve se nějaký loukácký soubor a udělá se ohňostroj. Za 500 milionů. No určitě ne. Jo. Čili ono to potom je náramně těžký, když pořád řešíme tyhle ty úplně elementární věci. Já jsem se bavil třeba, dělal jsem hudbu k jeho hře s Igorem Baueršimou, který se narodil v Praze na Žižkově, ale od svého velmi útlého věku se pohybuje mezi Švýcarskem, Německem a Rakouskem a je to jeden z velmi respektovaných a renomovaných dramatiků tam. A on říkal, že naopak, tam, když si tvůrce vzpomene něco, že naopak musí dumat, kdo ho bude sponzorovat a vybírat si z nich. A navíc říkal, že ty umělci tam mají takovou mravní kocovinu, jestli je ten kapitál nekorumpuje. Dokonce. Tak jsem říkal, že by bylo možná dobré, aby přijeli do Čech a najednou budou čistí v tomhle tom jak sklo, jo. Čili, nebo si představte, že takový ti malíři, jako já nevím, samozřejmě Kiefer, Immendorf, nebo já nevím, Bazelic a další, dělají ty velký obrazy, někdy 5metrový, 7metrový obrazy, vůbec. A samozřejmě takový obraz se nepohybuje v malých částkách, třeba od 500 000, 1 000 000 eur a tak dále. A přesto tito lidé mají na ty díla 10 let pořadní, aby to stihli. Já si nemyslím, že tady by si taky kdo už mohl dovolit jako krásného Kiefera. Úplně v klidu. Ale patrně i když se pohyboval celý život v prostředí, kde byl jenom drátěný švejk na zdi, a dál se to moc nehlo a v rovině skutečně takový, nebudu říkat jaký ani pop music, no tak to je dlouhá ještě cesta. Ale pakliže samozřejmě tady je strašně moc šikovných lidí a aby se to spojilo do takových těch větších vrhů, který by opravdu měli tu razanci, holt některé věci prostě ze vzduchu neuděláte. Já jsem slyšel, že dokonce v každém prý soukromém tryskáči v Čechách je jenom Michal David. No dobrá, tak já nevím, jestli se do soukromého, oni to asi uvažují tak, že se do soukromého tryskáči nevejde 7metrový třeba obraz od Bazelice. No to je pravda, to by bylo proti aerodynamice. Je to pravda. Tak a nyní nastává čas i na dotaz opět vás tady diváků v publiku, protože je vás tady celá řada. Je někdo, kdo má otázku na pana profesora? Chcete se někdo zeptat? Pojďte k nám a neváhejte. Jestli žádný dotaz nebude, vrhneme se na internet. A tady vidím vystřelená, pardon, pojďte na to, pojďte se zeptat. Dobrý večer, mé jméno je Tereza. Dobrý večer, Tereza. Já bych se chtěla zeptat, jestli jste někdy neuvažoval nad tím, že vaše inteligence může být překážkou